každém diáři rodiče dítěte školkou povinného nesmí chybět vánoční besídka. Letos jsme navštívili mateřskou školu Čakovice 1, kde jsme zavítali na besídky hned dvou tříd. Paní učitelky i děti si dali s nacvičováním velkou práci. Nejdřív jsme navštívili třídu starších dětí z třídy Veverek. Vánoční besídky proběhly na všech třídách. Myslím si, že rodiče museli být nadšeni, protože paní učitelky odvedly úžasnou práci a samozřejmě i děti. Zajímalo nás ale, jak vypadá besídka i u těch nejmenších. Sluňátka jsou úplně ty nejmladší děti. Když nastoupili, dětem bylo kolem 2,5 roku. Paní učitelka proto přípravu nepodcenila. Byli opravdu malinký, takže jsme s nacvičováním besídky začali úplně od začátku, úplně od září, v každé volné chvilce. A dneska to vypadá tak, jak to vypadá, sami jste to viděli, jsou moc šikovní a krásně se jim to povedlo. Já za všechny zaměstnance mateřské školy bych ráda popřála rodičům a dětem z mateřské školy Čakovice 1 krásné vánoční svátky a budeme se na ně těšit opět v lednu.